Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu vám ukážu tutoriál na tohleto líčení s jedním stínem od Zojovy, který jsem vám ukazovala už na Facebooku, že jsem ho tak jako náhodou objevila, že jsem zkoumala tu paletku a hrozně se mi líbil tady ten nafialovělej odstín. On v té paletce vypadá takový tmavý, takový spíš hnědý, proto jsem se k němu moc jako nepřibližovala, ale nějak jsem zkoušela jako swatch. A vyšlo z toho prostě takováhle krásná... Těch fleků si nevšimejte, to je tuška, tohle make-up. Takže takováhle krásná metalická fialovo-hnědá, takže fakt krásný odstín a na těch očích vypadá právě docela pěkně. A ještě se vám předem omlouvám, že asi čtvrtka videa je prostě s blbým zvukem, protože jsem si zapomněla debil zapnout zvuk na mobilu. Takže se omlouvám, že to bude blbě slyšet, ale další půlka už je s lepším zvukem, takže za to se teda omlouvám. Já si to pokusím nějak hodně sestříhat, aby to tam bylo co nejmíň. Takže se omlouvám, jestli mi někdo zase budete nadávat. No, tak jo, můžete koukat. Takže budu používat teda paletku od Zoevy. Já doufám, že to přihlížení nějaký jako rozumný. A tady tuhletu paletku budu používat. Já budu používat dneska tady tenhle ten, on je fakt nádherný. A takhle nevypadá moc nádherně, ale jako fakt je. Je takový do fialkova. Fakt pěkný. A teďka si vezmu teda chlupatější štěteček. A to teda tady tenhle ten. A ťupnu tady do nějaký hnědý, prostě obyčejná hnědá nějaká. Takhle do zahybu oka. Aby se nám pak dobře blendilo. Si dáme ten podklad. Na ten stín asi budu nanášet prstem, protože on pak je krásně pigmentovaný. Což je vidět. Krásně pigmentovaný. A nanesu jenom ani na oko. Možná to mělo zbolit menší prst. No, teďka, co jsem chtěla. Jo, ještě jednou si vezmu tady nějaký, tady tenhle štěteček, ne, ten nechci, tenhle chci. A to je pořád ten samý stín. A ještě to teda nanesu takhle. Ten trošku rozblendí. Tak teďka blendící štětec, trošku to rozblendí takhle ty kraje. No, teďka si vezmu takovýhle malý štěteček. A jak je tady taková černofialová, ona vypadá jako černá, ale ve skutečnosti je taková jako dofialová, tak tu budu nanášet do vnějšího koutku oka. A takhle. A táhnu to nahoru. A budu to vrstvit, aby to bylo hodně pigmentovaný. A já se omlouvám za zvuk, já jsem se zapomněla k tomu zapnout mobil, takže teďka půlka toho videa bude úplně hrozná, takže se fakt omlouvám. Až teď jsem si vzpomněla, že jsem si ten mobil nezapla. Takže teď už je lepší zvuk. A protáhnu to i na spodní víčko. Takže si zase vezmu štěteček od Zoevy. Tak, máme rozblendíno, pořád to vypadá tak nějak střižno, někde máme nějak moc linky, nic, že jo? Co jsem chtěla teďka udělat? Jo, ještě obnoví trošku tu fialkovou barvu a zase nemůžu najít, že mám. Takže ještě jednou.
Tak. Teď si... jo, ještě pod obočí si chci dát světlej stín, až se najdu nějak ještě. Třeba tenhle. Od Essence a teď uchnu nějakého třpitivýho bílýho stínu a dám to pod obočí. A do vnitřní koutku oka taky. Tak, teď si vykreslím spodní waterline pomocí tady té tušky od Essence, Kylová tuška od stínu 01 Black. Mám novou teda. Teď si vezmu linky v peru od Zevy. Udělám klasickou linku s ocáskem. A teďka teda řasenka, vezmu si tady tu od Umi Wow Mascara. Teďka teda už jenom rty a já použiju tady tu rtěnku od Gabrielle Salvete v odstínu 01 Lila Romantika. Takový tak krásný odstín. A přesto dám ještě lesk od Miss Sporty, takovej starý, už ho se ani nevyrábí, ale strašně pěkný a voní. Takovejhle nějaký. Pak krásně voní. Takže tohle už je teda celý líčení. Já doufám, že se vám líbí. Já vám ještě teda trošku přiblížím. A dneska to ostří. A já nemám hotový obočí, že? Takže já se ještě vrátím s obočím. A já si říkala, proč se mi na tom pořád nelíbí. No, už to vypadá trochu lépe. Takže takhle. Že ten lesk vypadá hrozně pěkně. Tak. Tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí, že ho třeba použijete a já myslím, že tady nějaký podobný stín se určitě najít, protože mně se hrozně líbí, jak je takovej zvláštně fialovo-hnědavý, takový hrozně pěkný. Ale je fakt hrozně pěkný a kdo máte tuhle paletku od Zavis, tak tohle líčení určitě zkuste, protože fakt, nevím, mně se líbí. Já mám pocit, že prostě mě slušejí hodně fialový odstíny. A prostě mám ráda fialovou na nechtech, na rtech, na očích, prostě nevím, přijde mi, že mi to nejvíc sedne, ty fialové barvy. Tak já nevím, no. Tak doufám, že se vám teda líčení líbí a já se s vám uvidím zase v dalším videu, mějte se krásně a zase příště, ahoj.